Jdeme to. 3, 2, 1. Ne, teď jsou jenom ruce. Ne, teď jsou jenom ruce. Teď jsou klapky. Teď jsou klapky. Musíš na druhou stranu, aby byla vidět. A jdem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jdem. Zastav se. Obruč se. A jdem, jo? Co? Last Christmas, I gave him love, but he gave us. You gave away with him, instead he come out. You gave it so much love, Christmas, I gave him love. Ding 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 ding. What the fuck says? Tak, připrav se mi na to, Eli. A raz, 2, 3, 4. Připrav se. Ne, co to bude? Rozdraguj se. A raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. A jdem. Ne, Připrav se. na ta hodička vy. Evi. Ano. Tu hodičku se ještě nedělám. Hodičku. Jingle bell, jingle our way. Oh, find the wisdom round the summer day. Jingle bell, jingle our way. Oh, find the wisdom now a song for day. Evi, ale ještě žijou. Evi, ty si nevymyslíš Připrav se, jo? 1, 2, 3, 4. Otočka. Lenci. A ty se rozžiju. Otoč se jako žíhala. A pokračuj. Zůstaň na svém místě. Já se nemusím doplazit. Zvedni se. Starostí vyskoč. A jdem. Připrav se. Jo, a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. A kružatkem. Vykruť. Jdem. Evi, já mám zaměřenou prdel. A teď? Když to uděláme, viď? No ti ukážu. Tak, připrav se, Eli. A ty budeš dělat Nebudeš mi naházet. cink. 1, 2, 3, 4, hop, 2, pozor, budu ti to házet. Ne. 1, Je to hop. jedno. No, připrav se. Ještě jednou. Přeskočíme. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Teď jdu za tebe. No. A půjdeš dopředu. Takhle. Rozjeď to. Rozjeď to, ne? Trvalo vám to 3 minuty. Rozjeď to. Dobře. Ale zkašu. Teď já. Víš, co udělám teď? Víš, co ti do prdele. Ne, dobrý, to bylo v pohodě. Takhle. Tak, teď já se chci. Přivítej našeho klubu. Jak pak vás stopnout? Je. Myslím,